kvítek vyskočil sám, pochválme se. Milé děti, víte, jaký má kapr v oči? No přece vodotěsný. Teda, ale mně by se hrozně líbilo mít třeba taky vodotěsný brýle. Vidíte? Nic. Milé děti, jsou Vánoce a já jsem si pro vás v tento sváteční čas klidu a pohody připravila naprosto originální pohádku. A to by bylo, abych vám ji nepřečetla, že? O vánočním kaprovi. No, dobře. Blížil se pozdní večer, 1. máj, vánoční máj byl lásky čas. Máj a Vánoce. Já mám ty brýle snad fakt vodotěsný. Blížil se štědrý večer, Vánoc ráj. No jasně. A vánoční nálada byla všude kolem. Ulice byly vyzdobené, obchody přeplněné, bílý sníh všechno překrýval a děti se venku vesele koulovaly. Jedním z těch dětí byl i Kuba Snížek. Na Vánocích měl rád úplně všechno. Dárky, výzdobu, stromeček, cukroví. Ale ze všeho nejradši měl přípravu štědrovečerní večeře. Trošku netradiční dítě ten náš Kuba. Vždycky na Vánoce rodičům pomáhal. A tak letos dostal Kuba důležitý úkol. Sehnat Mikuláše, čerta a anděla. Ne, to už bylo. Koupit vánočního kapra. Maminka dala Kubovi peníze a i když jí slíbil, že kapra půjde koupit co nejdříve, tak to nechal na poslední chvíli. A tak na štědrý den vyrazil hned brzy ráno, to aby nestál dlouhou frontu. A hlavně, aby stihnul vybrat toho nejlepšího. Hlavně toho největšího. Už se nemohl dočkat, až kapra přinese. Vždycky rád pozoroval, jak si ta velká ryba plave u nich doma ve vaně. Cestou na trh, kde se kapři prodávali ve velké kádi, si ale všiml party svých kamarádů, jak na hřišti hrají koulovanou. Hej, Kubo, pojď taky! Zavolal na něj kamarád. No, ale tak na chvíli bych snad mohl. Pomyslel si Kuba a zamířil si to místo pro kapra rovnou na hřiště za dětmi. Čas ubíhal a všichni se dobře bavili. Když se Kuba podíval na svoje hodinky, málem omdlel. Asi dostal sněhovou koulí do hlavy. Už před 2 hodinama měl být zpátky doma s vánočním kaprem. Kuba se rozeběhl směrem k trhu a zjistil, že už jsou všichni kapři rozebraní. Téo, to bude průšvih! Co jen teď řekne doma? Bez kapra se přece vrátit nemůže. Ještě jednou se zkusil pořádně podívat do všech kádí, ale nikde nezbyla ani šupinka. Prosím vás, oslovil jednoho z prodavačů. Nevíte, kde bych ještě sehnal nějakýho kapra? Teď? Smál se prodavač. Leda tak někde v rybníce, jestli tam ještě nějací zbyli. V rybníce? No to je nápad. Zaradoval se Kuba a vyrazil. Věděl o jednom rybníce v okolí, který byl naštěstí blízko jeho domu. Teda to už je trošku záhadná klika, ne? Jakmile k rybníku dorazil, došlo mu, že nemá čím by kapra chytil.
rozhlédl se okolo sebe. Popadl dlouhý, tenký klacek, co mu ležel přímo u nohou. Ze svého svetru vytáhl čouhající niť. Takže mu zbyla jenom půlka svetru. Niť uvázal na klacek a na její konec připevnil ku strnu, co vypadal jako háček. Ale co návnada? No v tuhle roční dobu jedině zmrzlá žížela. Vzpomněl si, že si ráno vzal ze stolu pár kousků vánočního cukroví a dal si je do kapsy. Jenomže z ní vyndal jenom hromádku drobku. Jediný kousek, který ještě držel pohromadě, byl vanilkový rohlíček. Opatrně z něho kousek ulomil, naslinil ho a nalepil okolo trnového háčku. A pak hodil ručně vyrobenou udičku do vody. Měl docela kliku, že ten rybník nebyl zmrzlej. Mezitím dole pod hladinou probíhaly velké oslavy. Zbylí kapři se tam veselili a radovali z toho, že je letos nikdo nevylovil. Teda to muselo být mejdlo. Najednou se mezi nimi objevil kus trnu s vanilkovým rohlíčkem na jakémsi provázku. Všichni kapři se dali do smíchu. Co to je za amatéra? Popadali se za žábry. Jeden z nich, Ludva, zajímavé jméno pro kapra, se rozhodl, že si z opozdilého rybáře vystřelí. Nejdříve chudákovi Kubovi hodil udičku zpět, samozřejmě bez rohlíčku. Pak se dokonce vynořil spod hladiny a když si všiml, že jde o malého Kubu, dodal si víc odvahy a připlaval ke Kubovi tak blízko, že je dělil sotva jeden krok. Nebo tempo. Poslyš, nemáš tam i bosí hnízdo? Řechtal se kapr Ludva. Kuba samým leknutím málem zahučel do rybníka. Ale velmi rychle se z toho vzpamatoval. Když uviděl vysmátého Ludvu, nemohl uvěřit svým očím. Mluvící kapr. To je ale drzá ploutev, mumlal si pro sebe. No to vám teda řeknu, je. Přiblížil se k nepozornému kaprovi Ludvovi, který se smál tak moc, že přestal dávat úplně pozor. Opatrně si sundal bundu a jediným rychlým pohybem do ní kapra chytil. Jak ten sebou mrskal, jenomže mu to nebylo vůbec nic platné. Kuba ho držel opravdu pevně. To jsem kubli, křičel kapr Ludva. Ne, jsi v bundě! Sice mokré, ale za to tam prostě seš, řekl vítězně Kuba. Cestou domů bylo Kubovi sice hrozně zima, ale vnitřně ho hřála velká radost. Nejenže ho kapr vlastně nestál ani korunu, navíc mluvil. Zoufalý Ludva tušil, že to pro něj nevypadá vůbec dobře. A tak se snažil ještě Kubu přemluvit, aby ho pustil. Když mě pustíš, splním ti 3 přání. Snažil se ho uplatit. Co pak si nějaká zlatá rybka? Nevěřil mu Kuba. Ne, ale jsem kapr Field.
Copperfield, děti. No to je ten největší a nejlepší kouzelník na světě. To mi nic neříká, odseknul Kuba. A být tebou šetřím raději s dechem. To se ti lehko řekne, ty suchozemče. Odfrknul si Ludva. Ale raději poslechl a už mlčel. Jakmile dorazili domů, dostal Kuba hned ve dveřích vyhubováno za to, že se vrací s kaprem tak pozdě. Tatínek si ani nevšiml, že ho Kuba nese v bundě, hned mu kapra sebral a mířil s ním do kuchyně za maminkou. Musím ho hned klepnout, jinak nestihneme ani polívku, řekl tatínek. A už bral ze šuplíku paličku. Klepnout? Neklepne? Vyděsil se kapr Ludva. Pane bože! Tatínek se vylekal, upustil kapra a schoval se za maminku. Hrdina. Oba se vytřeštěně dívali na zem. Plácal sebou na podlaze bezmocně Ludva. Co to má pro boha být? Kde jsi to sebral, Kubo? Divil se tatínek. Ulovil jsem ho, ale je teda pěkně drzej, vám povím, řekl úplně normálně Kuba. A navíc kecá, že prý umí kouzlit. Ale to už tatínek nestál za maminkou, ale přímo nad kaprem. Vypadal, jako by ho osvítil Duch svatý. Mámo, vyndej z mrazáku lososa. Tenhle kapr se jíst nebude. Proč? Je zkažený? Zeptala se překvapeně maminka. Ne. Je milionový! Řekl s radostí tatínek. Hned zítra ho prodáme. No to asi těžko na první svátek vánoční. A tak vzal Kuba kapra Ludvu do koupelny a napustil vanu. Ludva už sotva dýchal a tak byl za tu trochu vody dokonce i vděčný. Jakmile se ale vzpamatoval, došlo mu, v jakém je asi maléru. Co teď s ním jen bude? Kuba se vrátil za rodinou a všichni se společně věnovali štědrovečernímu veselí. Po večeři šli ke stromečku a rozdali si dárky. Dívali se na vánoční pohádky a pak šli všichni spát. Až na Kubu. Ten nemohl usnout. Stále myslel na mluvícího kapra v jejich vaně. Říkal si, co ho asi tak čeká. Kdo ho koupí a co s ním udělá? A co, když ho nakonec někdo opravdu i sní? Najednou mu začalo být kapříka líto. Mně ho je taky líto. Já bych si ho hrozně ráda vzala a přinesla bych ho Violence a Fidlíkovi. Jim by to určitě udělalo velikou radost. Kuba vstal z postele a tiše se oblékl. Vzal maminčin lavor a napustil do něj vodu. Pak šel do koupelny, kde kapr Ludva čekal na svůj nejistý osud. Pššššt, naznačil kapříkovi. Dal ho do lavoru a tiše s ním vyklouznul z domu ven. Ludva netušil, co má Jakub za lubem, a tak se trochu bál. Ale to jen do chvíle, než se ocitli před rybníkem. Tam ho totiž Kuba bez váhání vyklopil přímo do vody. Ludva tomu nemohl uvěřit. Ještě naposledy vykouknul spod hladiny ven a svými černými očky se díval přímo na Kubu. Ty mě pouštíš? Ale proč? No, na Vánoce přece nemá být nikdo sám. A navíc v té koupelně už to strašně smrdělo. Pokusil se zavtipkovat Kuba. Ale Ludva to pochopil. Jako by se mu v těch jeho kapřích očích zaleskly slzy. Svými ústy si vytrhl jednu šupinu a položil ji na břeh. No, vezmi si ji. Ale proč? Divil se Kuba.
Schovej si ji a o peníze nebudete mít nikdy nouzi. A odplával pryč. Kuba si dal šupinku do peněženky, aby ji měl pořád u sebe. Když se vrátil domů, tatínek ze začátku nebyl rád, že přišel o tak vzácného kapra. Když ale pochopil, že Kuba udělal dobrý skutek, moc ho to potěšilo. A navíc celé rodině se po celý rok opravdu dobře dařilo. A i když se Kuba každé Vánoce k rybníku vracel, kouzelného kapříka už nikdy nepotkal. A tak alespoň opatrovával šupinku, kterou mu Ludva dal. Byl to pro něj takový malý vánoční zázrak. Teda Vánoce, to je opravdový zázrak.